Je to téměř k nevíře, ale i 10. ročníku slováckých slavností vína a otevřených památek přálo počasí. Zatímco organizátoři jiných venkovních akcí trnou, jestli jim štěstě navíde vstříc, krojovaní v Uherském Hradišti chodí už 10 let bez jediné dešťové kapky. Můj koníček se tady točí, že v Hradišti slavnosti slaví u 10. výročí. Hýlov, hýlov! Čestné místo v průvodu patřilo v letošním roce pořádajícímu městu Uherské Hradiště. Pro tento slavnostní okamžik si vzal na sebe tradiční kroj i starosta Květoslav Tichavský. My jsme precizovali jaksi tu dramaturgii a režii průvodu a u celých slavností, ale tam se jedná o to a já vždycky a budu vždycky děkovat těm všem starostům, starostkám, obcím, malým, velkým městům, které do toho jdou tak, jak do toho jdou. To znamená, že to není, to se nedá hodnotit nějakým způsobem. To hodnotí akorát divák a to je to nejdůležitější. Odhadem 5000 krojovaných z více jak 80 měst a obcí směřovalo na slavnostní defilé na Masarykovo náměstí několik hodin. Pestrou škálu krojů přítomným návštěvníkům pomáhala identifikovat etnografka Slováckého muzea Romana Habartová, kterou v komentářích střídala její dcera. Vidíme jednotlivé obce a letos jich bylo 80 za sebou. Vidět, jak se kroj vyvíjel, protože i v té malé oblasti té jedné lokality máme to srovnání, protože obvykle i v té jedné skupině najdeme starý kroj, třeba kolem roku 1930, ale i tu rekonstrukci, i ten souborový kostým, ale i ty kroje dneška. Kroje ale nejsou samoúčelné. Většina těch, co tradiční oděv nosí, v něm také zpívá a tancuje. A v centru města asi nebyla jediná volná plocha, na které by neprobíhal některý z připravených programů. Na Masarykově náměstí šlo například o pořad Vítejte v Hradišti, na kterém se představily všechny oblasti regionu. Když počítáme jenom tuto sobotu a spočítáme centrum města i Vinohradskou ulici dohromady, tak je tady téměř 50 cymbálových muzik. Kromě centra města byl program rozložen také do parků nebo Vinohradské ulice. Ve Smetanových sadech se například představili se svým programem ti nejmenší a v zápětí tady publikum volilo letošního slováckého šohaja. Bohatý program ale pokračoval až do večera a plynule navázal na neděli. To na Masarykově náměstí zahrála kapela Čechomor a na kolejním nádvoří se představili krojované svatební páry. Podařilo se nám v té krojové přehlídce předvést 25 typů krojů z celého Slovácka, to znamená nejenom z Uhersko-Hradišťska a Uhersko-Brodska. Tuto krojovou přehlídku mohli vidět návštěvníci slavností vína už v roce 2008, ale ta dnešní přehlídka je výjimečná tím, že přijedou také ženichové a nevěsty z Kyjovska, Strážnicka a až Podluží. K dispozici pak byly návštěvníkům ještě historické objekty, do nich se člověk hned tak nepodívá, a to zcela zdarma. Největší pozornost samozřejmě budila zrekonstruovaná jezuitská kolej. Živo bylo ale všude.